další série. Vítejte u prvního dílu z série Magic Rampage. Ranger Hat, Druid, Mage, Rogue, Black Mage, Priest, Warlock, Thief, Paladin, Warrior. Jinak. What the fuck? A ty jinak rozšmelcoval. Holčina, ta tady dětí jinak. Tak takhle házet, jo, super. Now true mage best. Ok, takže dva armory, je to super. Tu beru, to je dost lepší. O, my se do toho dokonce oblečíme. A nějaký ultimátní meč, super. A nějaký ultimátní achievement unlock. Zombie killer. Come on. Nějaký, nechci být rasista, ale nigga. nějaká pancéřovaný, nějaký pancéřovaný. Cože, Elite Brass Set. Prize Room. Tak to jsem tam brutálně zmasakroval. No naser si. Ty jsi taky naser. Jako to majzlo po hlavě. Vole. Vlastně pět mají takový malinký ten nám nedovolí projít, jo. Počkej, pojď sem, pojď sem. Tohle jde, pojď sem. Ha! Tomu se říká využívání, kamaráde, a teď ještě na to vyschodím. Bonus level dokonce. Já vím jak na to. Yes, a... Ahoj. Fakt díky moc. Shopy, jo. Takže čus lidi, já vás tam u dalšího videa a jelikož se vám minulý díl z Magic Rampage celkem líbil, tak jsem se rozhodl, že natočím další díl. A co jsme udělali minule? Minule jsme se seznámili s příběhem, dali jsme první dungeon, pomohli jsme tady panu Negrovi, tady jsme dostali jeden meč, který nám byl úplně k ničemu, protože jsme získali tenhle ten nádherný, tuhle tu nádhernou stavku, kterou my máme právě na zádech. Potom jsme udělali dungeon 3 a teď se vrhneme na dungeon 4. Ještě se však podíváme, jaká má ta stavka výhody, jestli má větší damage nebo něco takového. Takže se otevřeme inventář. Jo, tady máme náš tady sword, který jsme dostali od pana Nega. Můžeme ho prodat za 277, super. Koukáme, že tady má víc, takže 19 je to light. Je to light element a má plus 4 impuls. Tak to beru. Tak, ejč, ahoj, jak se máš? Hej, again. Jo, já jsem taky rád tady, no. Počkej. Jak jsem otěfl. Kamo, to je dobrý. Dál do, jele, nějaké nový brnění. Na True West, na nic. Protože náš Elite Brass set je nejlepší prostě. Ten je nejlepší. Protože já chci ještě nahoru. Takže to tady se takhle jumpnem. Hop. Tak. A tady ty rozbijem, tady ty. Super. Luck. O, tady máme. Tady nemůžeme proskočit, škoda. Ty vejáři by to mý, proč nám nedali. Ne, já nejsem hnusnej. Tak tady propustíme toho, aby jsme ho taky mohli zabít, super. A osvobodit tady tak náš diamant, super. Tady bychom to mohli takhle proskočit, jestli můžeme. Ne, ale secret area. Máme tady nějakou kunai. To je nějaký shuriken nebo něco takovýho. Ne, nechci díky. Ten je o dost horší než naše stavka. Počkej, je to vůbec stavka? Jo, Oxymon's stav. Tak jo, a můžeme vyrazit dál. Ale já chci napřed, aby spadl. Musím mít furt ty lagy. Jak si ze mě děláš? Srandu. O, krásný headshot. Jo, vypadal nám z něj dokonce meč. Takže se bom podíváme. Jenže tady to rozbijem. A spadni. Tak, spadni. Ty se s ním poraď. Nevím, jak se ani miluješ, takže... Podíváme se, co to je. Hackerd sword, úplně na hovno. Takže...
teď se vezmeme zpátky. To, tak co, už jsi s ní poradila super. Počkej, nepadlo z něj něco náhodou? Ty jsi ho nezabila? Jak to? Jak to, že jsi ho nezabila? Proč? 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 Jsi ho mohla na pohodu zabít, vidíš, jako já tady tady ty dva zmrdy. Něco jsem si právě teď uvědomil. Když tady takhle jumpnu, můžu skočit sem. Ne. Takže kdybych teoreticky za to bych skočil sem. A potom sem. Super. Secret area discovered. Ano, je dokonce nějaký mačeta. Scéně úplně na nic. Když by nám to dalo 7% speedu. Ne, díky. Kamu něco nějak... WTF? Já jsem nemohl nic úplně dělat. Zajímavé. Co má talent stará za bugy. jak to všechno dává ona sama, ne? A já jediný tady dávám ty vázy, nebo co to je. Super. Ta stavka je celkem dobrá, jsem si všimnul. Ej. Kde jsou ty kvádi? Tak mě to zajímalo. Musím, co musíš? Jo, neslyším ten zvuk. Ej! Ha! Mě kam spadla. Ej, jsi v pořádku? Jo, jsi v pohodě, super. Ať jdu dál, super. Tak hodně štěstí! Užij si to s těma pavoukama, nebo co jsi říkala, že tam jsou. Takže jsme dokončili 1 ze 4, super. To si fakt cením. A můžeme jít na 5. Dáme play. A můžeme dál. To je nějaká kosták. Protože tady je nějaký... Super. A určitě jsem se trochu majzli, ale... Komu to vadí? Plague Fighter Sight. Nech se díky. Většině ani ne. Já hra mi dala na tu odolnost. To je to můžu zničit na pohodu, ne to mi bude úplně k ničemu, ne? Tady rozbij se. Konečně. Tak. Tady zničíme vázu. Jo, to je ty, že musíme nahoru. Kostě. Kostíci. Nějaký odolnej. Tak. Jo, dostali jsme achievement. The Bone Collector. Sběratel kostí. Nevím, jestli znáte ten pořád sběratelé kostí, ale to něco bude určitě nějaký něco na způsob toho. Super. Získali jsme nějaký zase další armor. Cleric Vest, ten mi je úplně asi taky na nic momentálně. Tak jo, myslím, že to musíme obejít. Takhle obejdem. Nenávidím hoření. Ne, já jsem se zase spadl. Super. Nejlepší pád dne. Tak vy můžete taky, já se mezi tím to healuju. Super. Vážně mi to ubralo. Vážně. Ach jo. Tady může být... Jo, super secret area. Co to tam máme? Silver Mace. 35% armoru, to nechci. Já spíš hraju na tu, fakt na to jenom damage. Ty jsi velice zastánce těch mejců, ne? Mejců. Jo, to je dobrý. To je to fun. Počkej, jak se to... Kam to šlo? Ach jo, nevím ani kam to šlo, super. To nebyl diamant. V tom. Umři. Nikdo tě nemá rád, hele. Super, umřel jsi. A další armor z něj. Tady asi o ty armory nebudeme mít vztah. O prodávání. Zase další cleric Arms Vest, ale není. Je velice lepší, ale není tak dobrá na náš. Na náš ten. Takže. Secret area discover. Tak, jo, takže je v té váze nebyla. Jo, já už myslím, že jsem to totálně podělal a chápete. Super, takže máme dodělaný dungeon 1 z 5, což je velice, velice dobré. Super, bonus level. Takže můžeme jít dál, takže můžeme jít do bonus levelu, super. Ouch.
Takže tady to hop. Já bych to šel zkusit tudy. O, co to tady máme? Insect Crusher. O, úplně stejně jako ta železná mejska, nebo co to vůbec bylo. Tím to vůbec nenaráže na mejce, jo, jenom. A do nevíte, že co do je mejc, tak je to jeden celkem prostý YouTube. Který jako YouTube, který trolí hromadu her, jo. Takže asi tak. End of bonus 1/5. Wow, super. Tak jo. Price room dokonce. Tak. Tak, co tady? A to bone collector. Kolik za to dostanu peněz? 4000. No to není nic moc, podle mě to je takový ten achievement, který dostanete fakt jenom takhle, jo. Že prostě děláte tu kampaň. No, jak by se to dalo říct. Takže chapter 1, dungeon 6, play. To máme na pohodu. To dneska bude easy. Super. Jo, takže zpátky ke hře. Chapter 1, dungeon 6. OK. Kamaráde. Mě tady je. Ježiši. You are going well. Jo, vedu si dobře, super. Let me teach your special skills for your class. Co? Že to je nebezpečnější, čím či dál víc. Čím se dál, tím je to nebezpečnější, jo. OK, upgrade, super. Dostal nějaký... Hammer of Illustate. Takže... Jako... Oh. Počkejte, to... Co jsme měli na začátku? Jestli si pamatujete, jak jsme si vybírali to... Je pavouček. Jak jsme si vybírali tu... Tu naší klásu. Tak on tam taky něco takového podělal, jak se nám to seklo. A ono to chápe... A jak se to seklo? A on potom začal dělat něco toho, tohle z toho, chápete? No tak ty spaní. A já se dostal na pohodu sem. Něco mi říká, že jsem to udělal špatně, ale OK. Já jsem nějaký hammer. Ne, a za insect crusher. Úplně to asi sami jako minule. Jo, a tady koukám, že nám přibyl, jo, paladin, hammer of justice. Jo, super. A ten tam má polopradě úplně k hovnu. Iron Danger, to je to, co jsme měli na začátku. Secret area discovered. Ani nevíte, jak já jsem za to happy, jo. Takže tady by tady něco mohlo být, ne? Tak už nic tady není. Tak umřeš. Super. Zase Iron Danger. Že jo. No, no jasně, zase za 50 coinů. Tak. A už se kleče pustíme do příběhu. To trvalo celkem hodně dlouho. Oh. Tak pojď. Tak hej, hop. Co to je mental? Mental, emmental. No, vidíš, o, Kostě, na tom není... Je na tom celkem dobře, ale ne o nic dobře, než tam ti mentálové. Kam? Kostě, neser. Tak. Čau, Spider-Man. Tak. To je takhle otevřem. Další Spidey. Spider-Man. To bylo úplně nejvíce na nic, co jsem právě... Můžeš už kleče chcípnout? Ty vole. Neser. Tak. Co tady máme? Light Dangers? Asi ne. A Plague You Fight Is Sweet? To jsme tady něco nějakého podobného měli, ne? A bylo to úplně k ničemu. Tady se vyhýlujeme, super. Háme se, co to tady máme. Tady to jde zničit jen takhle, jo. Kam? Spaním. Ha. Jsi úplně marnej. OK. Podle mě jsem si myslím, že jsem to asi neměl ničit. Ale no co, když to děláme potom, protože já plánuju udělat takovou věc, že určitě budeme mít co prozkoumávat i po dokončení hlavní mise, takže by mě napadlo, že bychom dokončovali to, co jsme
nedodělali, jakože třeba něco jsme nedostali, tak se to pokusíme získat v tom dodělávání. Chápete, jak to myslím? A jestli ne, tak si to úplní mentálové a nemá. Ne, nebudu hnusnej na vás. Dneska jsem se rozhodl, že budu míromilovnej člověk. A nikomu nic dělat nebudu. Kromě těmhle z těch hajzlů, který se mě snaží zabít. Jo. Takže plán na dnešní den. Umřít samozřejmě. Takže paní, plán na dnešní den. Když tak, kdybychom mohli, že můžeme se takhle revivenout, jo. Takže plán na dnešní den. Být míru milovní a nezabíjet. Zase mi to. What the f, mě to. Tak ukaž. Stojí mi to za ty peníze. Se vyhýl. Jo, stalo mi to za ty peníze, asi 56 korun jsme dostali. Ach jo. Secret Area has 2 of 23. Jo, tohle je celka v pohodě. Tak. Price room zase super, takže tady se to pořádně vystojíme. Tak noc, dělej. Spider Killer, super. 4000. Reward of Achievement Spider Killer. To byl první level, kde jsme měli pavouky? Jo, myslím, že jo, to byl první level, kde jsme měli pavouky. Tak. Máme tady další price roomy. Takže nám dám zase timelapse a užijte si to. Aha, toto opět bylo zase asi jenom jeden ten price room, takže se jdeme na ní v timelapsu, tak co? A jdeme na chapter. Tak. Tohle to bude teda zajímavý. Tak. Tak. O, tady to zabiju. Tak, tady jsem přes to, super. Tady zničím dnes ty vázy, nebo co to je. Hello there. Zase lák jako svině, samozřejmě. Ha, pavouk. Ha. Ty už nejsou tak dobrý na mě, co? Super, diamondík. To se bude hodit. To znělo trochu divně. Jo, já jsem celý takový divnej. No, tady taky to nejde proskočit, škoda, mohl by tam být secret. Nechápu, k čemu je to, ale... Jo, už to chápu, k čemu to je. Jo, už chápu, na 100... Na, jo, už chápu, na 90%, co mám udělat. Ale jsme získali secret areu. Tak, a ty Kosťo. 6 na 1 ráno, takže... V pohodě, já si na nic nestěžuju. Secret area discovered. Já to nemůžu nějak to. Ale to jsem to dělal pěkně blbě. To jsem celý já. Tak hájeme se. Secret area. Dostaňme za to něco? Jo, tuhle tu. Jump on suit. Ano. To taky prodáme. Tak. Tady to bychom mohli moje projít. Jo, v pohodě to projdeme. Tady bude určitě diamant. No jasně. Co jiného by tam bylo? Plný hovno. Heh. Hello. A ty tak. To je něco, co máme jako my? Počkej, to je úplně to samé, co máme my, jestli se nemýlím. Jo, to je to samý. To můžu pohodě prodat. Já jsem pěkně hnusnej. Pane bože, už zase říkám to co. Ježiši, já jsem se rozhodl, že natočím jedno video, kde budu dělat to, že dokud video neskončí, no nebudu jako mu, to je to a samý, super. Protože Moon vydal jedno video a tam bylo, pokud řeknu OK, tak končí video. No mě zrovna napadlo, že bych udělal, dokud neřekl c, tak prostě nekončí video, prostě to, chápete. Takže End of Dungeons 1/7, super. Velice super. Tak počkej, mi se nezabrali jeden diamant. Jo, hele, obchod. You can expand your inventory space using the trunk over here. Jo, tady můžu vylepšit
bude extra space of your inventory. Nevím, čemu nám to bylo, za 80 tisíc navíc, to je strašně moc. Ale, mě napadlo, že bychom si něco v tom shopu koupili. A, mě napadlo, oh. 4 plus 81. Oh, další stavka, jo. To vzali. Lightning Axe. Mě napadlo, že bychom si koupili nějaký Elite Obsidian set. Už se mohlo hodit, asi 6 tisíc. Monk Tunic. 50, no to už nemáme. Já myslím si, že bychom si koupili Staff of Darkness. Super, koupili jsme si Staff of Darkness. Super. Tak. Ale vy víte co lidi? Jo. Nejde tady jde jmenu, jo není. Takže pokud se, nebo víte co uděláme? Příštím díle se podíváme na tu stavku, kterou jsme koupili. A proto budete mít motivace na další díl. Takže pokud se video líbilo, můžete zanechat like, případně odběr. Sdílejte to mezi své kamarády a u dalšího videa čau.